Pro ty z vás, kteří přišli k obrazovkám později, připomínám, že dnes se zabýváme tématem defekty pneumatik. Už vím, co je to pohotovostní opravná sada. Vím také, že když ji mám, nepotřebuji v autě zbytečně velkou a těžkou rezervu. Naťukli jsme problematiku pneumatik typu Run-Flat se zesílenou bočnicí, které umožňují i po defektu dojezd do servisu bez provedení opravy. A pak je tu ještě jedna možnost, kterou lze nazvat perpetuum mobile všech pneumatik. O co jde? O takzvanou samoopravnou pneumatiku. Tu si lze koupit přímo z výroby, nebo ji lze udělat z každé pneumatiky použitím speciálního přípravku. Tento ochránce pneumatik zacelí průpichy až do průměru 6,5 mm. A to nejen u jedoucího, ale i u stojícího vozidla. Aplikace na vůz typu Octavia stojí asi 300 korun na jednu pneumatiku a vydrží po celou dobu životnosti pneumatiky. To se dobře poslouchá, ale já neponechám nic náhodě. Připravil jsem si tady pár hřebíčků, kterými hodlám takto ošetřenou pneumatiku prorazit a vyzkoušet všechna tato tvrzení. Takže pojďme ničit. To jsem blázen. 3 hřebíky projeli gumou jako nůž máslem a auto jelo klidně dál. No nic, zkusíme dát větší kalibr. Sami jste to viděli. Pro mě, který se kdysi kodrcal starými Škodovkami a Trabantem, je to k neuvěření. Tohoto efektu dosáhnete buď aplikací speciálního přípravku do pneumatiky, nebo si lze pořídit podobně ošetřenou pneumatiku už od výrobce. Jako první použil tuto pneumatiku Continental v roce 2008 na voze Passat CC a tuto technologii označuje Contiseal. Takže rezervo, s Bohem. Myslím, že jsem našel jiná, alternativní řešení a zjistil jsem, že tohle mi absolutně